Strana 9, cvičení 2, přečteme si zadání, vypočítejte. Tak jak to uděláme? Z každého sloupečku vám vypočítám jeden příklad, a zbytek doděláte sami, a potom si ukážeme řešení. Tak sloupeček A. Které číslo vynásobím pěti, abych dostal výsledek součin 25? Tady v tom případě nám pomůže dělení, když budeme odzadu dělit 20, dělit 25. Děleno 5, rovná se 5. Takže 5 je to číslo, kterým vynásobíme 5, rovná se 25. Podíváme se na druhý sloupeček. 4 krát které číslo rovná se 20. Které číslo vynásobíme? 4 nebo 4 vynásobíme, kterým číslem? Takhle. Zase nám pomůže dělení takhle odzadu. 20 děleno 4, rovná se 5. 4 x 5 rovná se 20. Tak to byly pomůcky u násobení. No a udělení. Které číslo vydělím třemi, abych dostal podíl 9? Odzadu mi pomůže násobení. 9 x 3 rovná se 27. Ano, 27 je to číslo, které vydělím třemi a dostávám výsledek 9. Dčko, dčkový sloupeček. Mm -hmm. 64 vydělím kterým číslem, abych dostal podíl 8. Pozor, tady si dělení pomáhá samo. Čili 64 děleno 8. To, tady pomáhá dělení, tady pomáhá dělení, tady násobení, ale pozor, tohle je jediný případ, kdy si dělení pomáhá samo. 64 děleno 8 rovná se 8. Takže 64 děleno 8 rovná se 8, jasný. Tak, a tady, no, 0 děleno 9, nemám nic na 9 talířů. 0. Násobení 0, násobení 1, to je lehký. Tak, víte? Máte představu, jak to budete počítat? Takže asi ano. Vypněte si, přerušte si video a za chvíli vám ukážu řešení. Tak, na papíře máte výsledky, já zapínám řešení. Takže, hledali jsme číslo, Pomohli jsme si 24 děleno 6 rovná se 4. Hledali jsme číslo 72 děleno 8 rovná se 9. Hledali jsme číslo, tady nám pomůže násobení. 8 krát 1 rovná se 8. Hledali jsme číslo 42 děleno 6 rovná se 7. No a násobím 0, výsledek 0, násobím jedničkou, výsledek tady. Je to stejné číslo, které jedničkou násobíme. Takže jste si to všechno zkontrolovali. Tohle jsou docela náročné příklady. Ale jestli je zvládáte, tak do budoucna se vám to bude jenom hodit.